nedohadujeme, protože... Tak ono to nebude, tak se nedohadujeme, tak jsem se špatně podívala. Brigita pořád chce, abych řekla něco o tomhle krásném exempláři. Jak když jsem se koukala na... Jak jste se jmenovala? Momentální hudební sešlost. Na sešlost jsem se koukala. Tak první, co mě zaujalo, tak byl ten tančící pták. A říkám, tak holky, jestli roztančíme ptáka, tak to bude dobré. A oni se strašně začali smát. Letitý pták, toho jsem dostal v 9. třídě se zemědělství, jak se to jmenuje, přírodopisního kabinetu, od naší třídní. A je to Tetře? To mělo ještě krásný ocas Tetře. Tetře Vnušec. A kočky nám tady, hladový kočky nám tady ohlízali, takže už je takováhle slepice. A já se zeptám, kontrolní otázka, tančí? Ještě ne, že? Ještě jste si nevšimli. Do rytmu, ale připítej, takže nespalci. To bylo jinak, Lenka se podívala od těch dveří sem na tu kapelu a říká, podívej se, jak se mu kejve. Říkám, co? Ale no ten pták. Read them more for me tonight. I have often tried, but I could not, for the tears that fill my eyes. When I'm dead and in my casket, when I gently fall asleep to wake in heaven. Dear sister, do not weep. Take his letters and his lucky. Please and gently on my heart. But his golden ring that he gave me from my finger never part. There's a little rosewood casket resting on